podle pana Bartoše, předsedy Piráty, to je ta neokomunistická levice, ty moderní komunisti, cesta ven z bytové krize je, že vážení mladí studenti a mladé rodiny nebudete byty vlastnit. To je jeho recept. Tahle vláda slibovala, že bude ty byty stavět. Takže to je ten lék, a další podvod na voliče. A potom se nedivme, že porodnost klesá. Klesla za této vlády, protože lidi žijí v nejistotě a bojí se zakládat rodiny. A aby toho nebylo málo, tak v tom takzvaném, a to je samozřejmě daňový balíček, titulek, studenti budou na daních odvádět více. Takže vážení studenti, vy, kteří musíte platit draze internát a samozřejmě i náklady a vzali vám tu slevu na jízdne, kterou my jsme prosadili, tak teď, když jste pracovití a vyděláte si peníze, tak tahle vláda vás daní. Takže všechno dělá proti i mladým, nejenom proti důchodcům, ale proti mladým, proti zaměstnancům. Zkrátka, tahle vláda národní tragédie se snaží zničit život všem, všem občanům.